Linka 4 vyjela poprvé 19. dubna 1908. Jezdila od Národního divadla na Královský Vyšehrad, dnes Albertov. Její dnešní trasu známe od 28. srpna 2016, která vede ze sídliště Barrandov na Čechovo náměstí. Linka 4 jezdí pouze ve špičkách pracovních dnů. Linku vypravují vozovny Motol, Pankrác, Strašnice a Žižkov. Čtyřka zajišťuje přestup na metro A, B a C, doba jízdy trvá 39 minut a délka je 11 km. Mezi zajímavá místa na trase patří například kostel svatého Ignáce u zastávky Karlovo náměstí, Smíchovská synagoga u zastávky Anděl, bývalý lihovar u zastávky Lihovar nebo například Faustův dům u zastávky Moráň. Nyní se pojďme podívat na dnešní trasu linky. Linka 4. Směr sídliště Barrandov a Čechovo náměstí. Tento vlak jede do konečné zastávky Čechovo náměstí. Odjezd z konečné za jednu minutu. Sídliště Barrandov. Příští zastávka Poliklinika Barrandov. Příští zastávka Čeplinovo náměstí. Příští zastávka k Barrandovu. Příští zastávka Geologická. Příští zastávka Hlubočepy. Příští zastávka Zlíchov. Příští zastávka Lihovar. Příští zastávka. Příští zastávka je na znamení. ČSAD Smíchov. Příští zastávka Smíchovské nádraží. Přestup na metro. Přestup na vlaky linky S a další spoje Českých drah. Příští zastávka Plzeňka. Příští zastávka na Knížecí. Přestup na metro. Příští zastávka Anděl. Přestup na metro. Příští zastávka Zborovská. Příští zastávka Palackého náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Karlovo náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Štěpánská. Příští zastávka IP Pavlova. Přestup na metro. Příští zastávka Náměstí Míru. Přestup na metro. Příští zastávka Jana Masaryka. Příští zastávka Krymská. Příští zastávka Ruská. Příští zastávka Vršovické náměstí. Příští zastávka Čechovo náměstí. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram. My vám moc děkujeme, že jste se dnes dívali až do konce a pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Nově pro vás připravujeme Ask, ve kterém se můžete ptát na jakoukoliv otázku. Pokud tedy nějakou máte, tak nám ji rozhodně napište do komentářů nebo na e-mail komentatory.cz@gmail.com. Odkaz na e-mail máte v popisku pod videem. Příště už na nás čeká linka 5, která vede ze sídliště Barrandov do ústředních dílen dopravního podniku. Všechny videa ze série Tramvaje Prahy najdete právě teď v levém horním rohu. My si s vámi pro dnešek loučíme a zase někdy příště u dalšího videa. Naschledanou.